Dobrý večer. Nejdřív výstraha. S ledovkou je třeba počítat i dál. Výstraha totiž platí až do zítřejšího večera. Ledovka se bude tvořit s menší intenzitou než doteď. A v Ústeckém a Libereckém kraji je její pravděpodobnost jen minimální. Pojďme ale detailně projít to, jak to bude vypadat se sněžením, deštěm či mrznoucím deštěm. Takhle by to mělo vypadat o půlnoci. Červenou barvou jsou označena místa, kde bude slabě sněžit. Mrznoucí déšť by se mohlo ještě objevit hlavně na jihu a východě Česka. A ráno takhle by měly vypadat teploty. To bude ten další obrázek. Až na výjimky bude dál mrznout, takže ledovka, která se vytvořila, do rána rozhodně tát nebude. Na severozápadě přitom může pořád slabě sněžit. Oproti noci ale přibude míst, kde bude déšť znovu mrznoucí. Všude tam, kde je ta tmavě modrá barva. No a přes den chladno zůstane na západě Čech. Uvidíme za malý okamžik teploty. Naopak od jihovýchodu se bude oteplovat. V tom nejvýchodnějším cípku Česka se teploty dostanou až ke 4 či 5 stupňům Celsia. A co přitom bude padat? Vidíte, že tady už převládá světle modrá barva, tedy déšť. Slabě sněžit by mělo jen na severozápadě a i mrznoucího deště už zítra přes den nebude tolik. A ještě výhled. Takhle budou vypadat teploty příštích dní. Žádné výrazné výkyvy, ráno pořád kolem nuly, odpoledne nad bodem mrazu. No a ještě dnešní den obrazem potíže působila ledovka, to je ta průhledná vrstva ledu, tak i námraza. Ta se ve velké míře tvořila hlavně v Krušných horách a ledovka, ta nejsilnější, byla na střední Moravě. Vrstva ledu tam byla víc než centimetr silná. Oproti včerejšku, dneska k námraze a ledovce se přidalo ještě přesně podle předpovědi i slabé sněžení. Na Jindřichohradecku vytvořilo tenký poprašek. Zatímco v Brně jsou problémy jak s ledovkou, tak i s námrazou už od včerejška, část východních Čech zatím byla komplikací ušetřena. V Hradci Králové začalo slabě sněžit až dneska předpoledne. A když už je řeč o sněhu, napadlo maximálně do 2 cm, ale v kombinaci s větrem i takové množství dokáže znepříjemnit údržbu silnic. No a ledovka a taky námraza, to byly i hlavní témata vašich fotografií. Prohlédli jsme v podstatě celé Česko a ty snímky byly v podstatě velmi podobné. Znovu se tedy vyskytovaly jednak problémy, které ta ledovka působila, tedy popadané stromy a její kouzelné detaily. A zároveň se ale můžeme podívat i na poprašek, který se objevil v největší míře třeba v Beskydech. Tam napadlo i kolem 4 cm sněhu. Že déšť a také ty mrznoucí srážky, po případě další skupenství, které se u nás objevují, už ustávají, je vidět tady na odrazech z meteorologických radarů. Ve srovnání se včerejškem je skutečně to, co padá z nebe, daleko slabší. Pro nás podstatný je ale pořád ještě okraj té tlakové níže, která se vytvořila tady ve Středomoří a posouvá se dál směrem k východu. S jejím vlivem na počasí u nás musíme počítat i v průběhu zítřejšího dne. Stále by v blízkosti nás mělo ležet jakési frontální rozhraní, které bude příčinou velké oblačnosti, která se bude vyskytovat jak v noci, tak i v následujících dnech. Že by se tedy zásadním způsobem počasí obrátilo ke své slunečné podobě, to zatím v těch nejbližších dnech rozhodně nevypadá. No, biozátěž zůstává pro zítřek na dvojce, tedy zátěž střední, a tady už je detailně předpověď pro noc. Teploty na většině míst budou zůstávat pod bodem mrazu 1 až minus 3 stupně Celsia, to budou nejčastěji. A jak už jsem naznačila v úvodu, objevit se může většinou slabé sněžení, případně mrznoucí déšť. Zítra přes den by pak mělo od jihovýchodu začít pršet. Na odpolední teploty právě na jihovýchodě budou dosahovat až k 5 stupňům Celsia. Detaily ještě v samotném závěru. No a tady už je vidět, že počasí se zásadním způsobem změní pravděpodobně v pátek a o víkendu, začne totiž sněžit. Zpočátku v polohách nad 700 metry nad mořem bude ten déšť nebo slabé mrholení přecházet ve sněžení. No a v sobotu v průběhu dne se hranice sněžení sníží asi na 400 metrů nad mořem. Teploty ale zůstávají bez výraznější změn. Měly by být nejčastěji odpoledne mezi 2 až 6 stupni Celsia, v sobotu pak 1 až 5 stupňů. A ta fronta by přes nás měla přecházet v pátek v odpoledních a večerních hodinách a ovlivňovat naše počasí ještě v průběhu soboty. V neděli potom čekejme srážky smíšené, většinou pod 400 metry nad mořem, nad 400 metrů nad mořem bude většinou sněžit a teploty budou přes den většinou slabě nad bodem mrazu. Detaily k zítřku, postupně tedy bude ten déšť přecházet ve srážky smíšené, později na západě jen ojedinělé sněžení. Teploty nejvyšší na jihovýchodě až 5 stupňů. Teď už události.